Krakovském úřadě u příležitosti svátku Dne matek a když jsme viděli, proč se vlastně ten svátek matek slaví, tak já bych vám přečetla pár řádků. Den matek je den, kdy vzdáváme poctu našim matkám. Slaví se v různé dny na mnoha místech po celém světě. V České republice připadá Den matek na 2. květnovou neděli. V tento den dávají děti svým matkám dárky, většinou vlastnoručně vyrobené. Jeho původ je už ve starověkém Řecku, kde se slavil svátek plodnosti a matek, spojený s uctíváním pohanské bohyně Rei, matky bohů. Myšlenka mezinárodních a pravidelných oslav tohoto svátku vznikla ve 20. století roku 1907. Především vy, maminky, babičky a dědečci, kteří jste si dnes udělali čas na dnešní den. Ale Honzo, proč si prvé vítali maminky? Protože je ten významný den, den matek, a ty si zaslouží přivítat první. Takže dnes jsme tu právě kvůli ním a připravili jsme si pro ně mnoho krásných básniček, pohádek a tak dále. Však uvidíte. Tak právě začínáme. Básničky o maminkách zarecituji. Martin Mikeš, Petr Konvičný a Matýsek Hlobil. Thank you.
Pohádka o řepě. Zasadil dědek řepu, urostla veliká převeliká. Chtěl dědek řepu se ze něj stáhnout. Táhne, potahuje, táhnout nemůže. Pozval dědek na pomoc babku. Bábo, pojď mi pomoci. Babka za dědka, dědek za řepu, táhnout, potahuje, táhnout nemohol. Pozvala babka vnučku. Vnučko, pojď nás pomoct. Vnučka za babku, babka za dědka, dědek za řepu, táhnou, potahou, táhnou, nemohou. Zavolala vnučka psíčka. Psíčku, pojď nám pomoct. Psíček za vnučku, vnučka za babku, babka za dědka, dědek za řepu, táhnou, potahou, táhnou, nemohou. Zavolala psíček kočičku. Kočičko, pojď nám pomoct. Kočička za psíčka, psíček za vnučku, babka za žena, dědek za žena, zavolala kočička myšku. Myšičko, pomoct, pomoct. Myška za kočičku, kočička za psíčka, psíček za vnučku, vnučka za babku, babka za dětka, dědek za žena. Táhli, táhli, až je půjtáhli. Učinkuju, takže to takový chvilečku zkrtejí. Tak a dále tu máme další básničky, které nám zarecitují Roman Mikeš, Michal Dlouhý, Leňa Kuželová, Roman Mikeš s Radinkem. Tak chvílečku strcení. Pro tebe. Na tebe hodí se jedno slovíčko láska, to slovo je má milá matičko. Všem radost rozdáváš, moudrost a jistotu, díky ti maminko za tvůj dobrotu. Maminko moje milovaná, ani nevíš, jak tě mám ráda. Hraješ pro mě velkou roli, zvláštní místo pro tebe v srdci mám. Přiběhnu k ní, něco mi dá, velkou pusu pohlazení, mami, mám tě ráda. Máma, máma je domov, kde svou radost můžeš říct? Máma je slunce, které dokáže tvé srdce vysušit. Máma je dar čuřového obědí, citu, ohlazení. Máma je ta, která má vždy pro tebe pochopení. Máme doma pomocnici, uklidila ve světnici. Tralala, tralala, uvařila, vyprala. Všechno.
pohádka, asi neuhodnete, bude to pohádka o sedmi trpaslíkách a sněhurce. A chvíličku, strpení. Sněhurka a sedm trpaslíků. Před dávnými a dávnými časy se na jednom královském zámku narodila princeznička, která dostala jméno Sněhurka. Její maminka ale zanedlouho umřela, uplynulo pár let a král se znovu oženil. Nová královna se stala o svou krásu a dcerky si nevšimala. Jednoho dne se královna opět ptala svého kouzelného zrcadla. Zrcadlo, zrcadlo, povězli. Kdo je v mé zemi nejkrásnější? A zrcadlo odpovědělo. V mé zemi si nejkrásnější ty, ale Sněhurka je ještě krásnější. Ta vyspívá maceka se rozlobila a zavolala na myslivce a rozkázala mu. Myslivče! Ano. Odvedeš Sněhurku do lesa. Zabiješ. A na důkaz toho, že jsi to splnil, mi doneseš její srdce. A pokud ne, budeš o hlavu kratší. Myslíte si přemýšlela, jak Sněhurku zachránit. V lese jí protrhnul, co mu královna přikázala. Královna mi poručila tě zabít, ale já nemohu. Slib mi, že odejdeš a na zámek už se nikdy nevrátíš. To ti mohu slíbit. Myslíte se vrátil na zámek a královně sdělil. Tady vám nesu srdce s jahurky, jak jste vyhodili. O, děkuji. Opuštěná a vyletaná sněhurka dlouho chodila lesem. Na pasici zahledla veselé světýlko. Došla k chaloupce a vstoupila. Po hospodáři nebylo vidu ani slepce. Ale unavená sněhurka se spala do maličké postýlky a mžíku usnula. Hej ho, hej ho, trpaslíci jdou a zpívají si veselé, hej ho, hej ho, z práce domů jdou. Sedm trpaslíků se po práci vrátilo do své kalouky a byli tu se překvapeni. 10 stůna s kaloucem vzala. Milí trpaslíci, masicha bych chtěla zabít, musela jsem utéct ze zámku. Bloudila jsem lesem, až jsem došla k vaší chaloupce. Sněhurka se s trpaslíky rychle zpřátelila, uklízela, prala. Chaloupce bylo čisto a veselé, jak na královském zámku. Začas se královna zeptala zrcadla. Zrcadlo, zrcadlo, pověz mi, kdo je v mé zemi nejkrásnější? A zrcadlo odpovědělo. V mé zemi si nejkrásnější ty, ale Sněhurka je ještě krásnější a žije v chaloupce u sedmi trpaslíků. Maceka dnes si přemýšlela, až ven se ublíží. Přestrojila se za vesnickou stařenku a spěchala do lesa chaloupce. Když došla, Sněhurka ji přivítala. Dobrý den, stařenko. Dobrý den, Sněhurko. Tady jsem ti přinesla krásné červené jablíčko. Moc vám děkuji za jablíčko. Nemám za to. Sněhurka ale nevěděla, že je očervené. Zakousla se do jablíčka a i hned usnula. Hej ho, hej ho, trpaslíci jdou, a zpívají si veselé, hej ho, hej ho, práce domů jdou. Když se trpaslíci vrátili domů, našli ležet mrtvou Sněhurku na zemi před chaloupkou. Nemohli ji probudit. Nic se nedá dělat, dáme ji na chaloup plný květin, do krásné skleněné rakve. Jednoho dne projde lesem mladý princ. Spatřil Sněhurku a chtěl zvláštěvky, které vypadaly jako živé. Co se stalo takové krásné divence? Chtěl bych aspoň políbit ruku. My nevíme, když jsme se vrátili k chaloupce, už spala, tak jsme jí se vdali a jen smutníme. Když trpaslíci snímají staněné ruko, jeden z nich zakopl a strčil do Sněhurky. Kousek jazyčka jí vypadl z úst a Sněhurka dá zem prosím na včerovného spánku. To bylo radostí. Konečně se strobodila, teď se může stát mluvinou. Nakrátko si princ odvezl Sněhurku do svého království, má králma ji už nemohla nikdy ublížit. Princ a Sněhurka sloužili šťastně až do smrti.
se blížíme ke konci, ale ne úplnému. Ještě nám zarecitují básničky. Honza Vlček, Honza Josefík, Jirka Vlček a Tomáš Vlaculík. Má milá maminko, nejhezčí z maminek, ty jsi mě... Má milá maminko, nejhezčí z maminek, ty jsi mě bavila? Dneska žádný z matek, dnes je svátek matek. Dárečky či kytičky dávají jim dětičky. Já ti kytičku nepředám, tak ti přání posílám. Mám tě rád, maminko, vždyť jsem tvoje miminko. Kdyby chleba nebylo, kdyby chleba nebylo, kdyby slunce nebylo, kdyby všechny vody vyschly, kdyby stromy na vždy uschly. Maminčino dobré srdce své by opět splozlo. Pro maminku. Ani nevíš, mamko milá, jak jsem rád, že tě mám. Přemýšlím už od večera, co ti k tvému svátku dám. Že je moje kapsa prázdná, to mě vůbec nevadí. To jsem srdci lásku nosí, vždycky nějak poradí. Natrhám ti pampelišek, jednu kátku ze zlata, a všichni lidé vidí, že jsi také bohatá. A ještě malé překvapení, takovej menší tanec vám zatančí Honza Josefík. Tak a je tu konec a na závěr patří malá společná básnička, neboli písnička, která možná se. Thank you.
Co dnes a zítra schystáš.